Moment. Pěkně po pořadě. Dobrý den, tady Boban Mikluš. Jsem sice herec, který měl babičku ze Slovenska, ale chtěl bych být policista. Při tomhle případu jsem se dostal do milostného trojúhelníku. Teď si Tomáš každopádně rozumí se mnou. Proto vás vyslýchá jako zlodějku. Co si to dovolujete? Tak dost! Což je pro mě stejně velká záhada jako trojúhelník bermudský. Ti z vás, kdo někdy olízli známku, dívejte se na Zločin ve vlaku. V pátek večer na ČT1 a potom na i vysílání.